Čili je to hodně dobrý motel, ne? Já jsem to ještě nehrál ani jednou. Máš to mini hry různý, třeba Urf. To máš i Urf? Jo. OK. Prosím, můžeš říct Yumi? To je vole, Káťo. Jakoby, já Yumi nemám. Proč to máš Yumi? To určitě. Však jsi holka? Já nemám. Nehraju Yumi. Však jsi holka? Já vím. Jsi holka? Ano, jsem. Takže hraješ Yumi? Ne. Ano, hraješ. Ano, hraješ. To je jako když řekne kluk, taková penis automaticky, chápeš? Aha, tak to je. To je prostě daný přírodou. No tak to v dnešní době moc ne teda, popravdě. No, bych si teda hádal, to ne. Já taky. Tak jo. Lžeš, určitě hraješ Yumi, kurva. Ne, vážně nehraju Yumi. Při, co to je Battle Roulette? Fight for survival in random Battle Royale event. Přelož mi to, Dane, prosím tě. Bojuj do přežití, pro přežití v náhodném Battle Royale eventu. A co je to Battle Royale? No to je název, Battle Royale. Proto to je velkým písmenem, ne ty kriple. Aha, Battle Royale. Battle Royale. Jak bys to přeložil třeba? No něco jako Battle Royale. Jo, takovou. Ale to je taky anglické, jakoby si myslím. No to je prostě bojový, že jo, relativně to. Aha. Tak to díky. No, I bring her Lisa and I bring her Vladimir, jasně. Ohohoho. Tak jdeme na to, kurva. Jsou tady nějaký, jakoby, vylepšený třeba spely nebo itemy nebo tak něco? Máš tady item, který ti dává úplně všecko. Jo, to je taková, takový ten klacek, že jo? Ta špachtle. Takže ten je můj, OK? Ten si jdu koupit, ten si jdu koupit. No, to jsem řekl, kdo chce, že jo? Stojí 14 000 nebo kolik. Počkej, co? No. Počkej, proč? Já mám diarámeček, to je takový garbage. Stres. To je takový hovno. Stojí to 7 000 kurá, co tady lžeš? Oh, tak my bad. No, to je 14 000. 7 000 nebo 14 000, to je... No je, jako, vole, prašá hůj, jo, takzvaně. Hondíku, proč jsi to 37 kůra, co se stalo? Co, tak to je jiný účet. A jaký, na jaký máš jiný účet? Permu? Ban? Ale jaký no. Máš, se ptám. No, takže ty jsi měl z jednoho účtu jsi mě kiknul, já jsem musel jít na druhý, bohužel. Ještě jsem logoval Terezin, čo? Káťo, jak se máš? Jo, jo, dobře, dobře, co ty? Skvěle, máš se ráda, že jsi svěsím klukem? Jo. Drfa, co jsi dělá? Takhle si tím dostavu, jo, ale asi by si neměl být. Pěkně. Jako co já jsem o něm slyšel, že je fakt jako zlej člověk, se jako pozor, jako. Asi by měla být, ne? Ne, jako, třeba jako, překým jako jsem já, třeba, jako to je prostě, řekl bych. Já jsem slyšel, že ten týpek jednou flusnul na bezdělka někdy. To jsme ty hodíku. Já jsem chtěl, že má se rád třinásky. Si pamatuju tu hodníku, jak jsme byli v Praze, pocházeli jsme ve večerních hodinách kolem jedné lampy, u té lampy spal bez nové srdce, prostě na něj flusnul. On bojoval s větrem, že jo? Protože zakop bohužel, nevyhnal. Zakop o větr, nebo něco takového. To bylo zajímavý, no. Hodníku to bylo velmi kruté. A nelidské. Ani ty bys chtěl být někdo to. Mám dojem, že vy dva jste říkali, ať na něj flusnul. To vlastně to neříkal rozhodně. Mám nevím, že jste říkali Hondíku flusně na něj a pak bereme roha tamhle doprava. Asi kus. Píču kámo, já jsem řekl Hondíku, neboj se nechat ležet, já mu jdu koupit nějakou bundu. A ty ne, ne, já mu flušnu na hlavu a ještě ho pokčuju. A já jsem prostě, já jsem se snažil ho zachránit jak hrdina. Rozumíš? Vlastně. Hondíku, já jsem se k tomu, prosím. Celý život se teď budu bát, že mě ten bezdělák na mě si někde počká a zabije mě, že? No to já myslím, že utíkal pak chvíli ještě. A Dane, co tvoje ruka, jak ti napadlo bez domluvit v Ostravě s pivem, jakoby? Jak jsi měl pořezanou svou ruku? Jak to doopravdy bylo, Dane? Jak to dopadlo? Kdyby tvoje ruka pořádky. A tady furt tady o video, chytám ryby na cheeseburger. Wow, co to je? To nechápu. Wow. Wow. Wow.
Kam se zajíte mi? Durant, no. Luc? To je nějaký barevný. Nemáš starý temy něčeho. Jaký je první den kemp? Já nevím, tady je kemp asi. A to, či to chodíme jako spolu? Ne. No to ty... jo. Počkej, co? Chodíme spolu nebo ne? Jo, chodíme. Počkej, co je tohle kurva? Za nebesem. No tam je tady ten golem, ne? Tady tady i ty idioté. Myslíš tady, že mám 0 IQ, ne? Ty hajzle. Jdeme semka, tady na tohle. Ano, můžeš jít napad, prosím. Oh, děkuji. A máš raku, to bude lepší. Kde je ten item za 6000, jak jste o tom povídali? Tady to. Musíš dát Nexus Blitz itemy, no. Ačka, to co je? Banán. To co je, kámo, za item? Ten spadl. Páču. Oh shit. Čelíš si. Dostává goly, ten to vás, jete nebo oba? Oba. Tak teda píču, kurva, já jsem se snažil, abych jsem to stýlnul. Ten golem chrání tvoji džungli, okej. Okay. Ale je to docela píču, s vámi jedno. Honíku, tankuj to, kurva, jsi tank do píči. Tyku, za tyhle. Je to tohle. To je teamwork, hoši, to je teamwork. Co teďka ne? Co máme teďka dělat? Jenom farmě. Farmík. Čekáš na mě hry. Oh, kamo, to je pěkný. Mně se to líbí, to je ta mapa. To je fakt nice. Pit. O, tady je redko, to je proba junglery, že jo, hádám. No. Jedno, jo. Počkej. Ty vyjebím jak nic. To co bylo, kurva? Pojď, počkej. Pojď. Hodně si ty stračko, pozor kolem. Okay. Bereme roha, bereme roha. Ne, to, pojď, to dáme. Pojď. Oni tady čekají, oni to chtějí stýlo, to jsou kurvy. Laciný, pětikurnový. Ne, to já tam na flashu na ně. Ne, náš tým, pojď. Staď je to, máme ho, ty vole. Pozor kolem! A jsi píčo, kde si dáš? To jak mi dal? On mi dal prostě 2 kila. Pojď do ní! Ona mě tady zabíjí, nevadí vám to? Nevadí moc. Mám jí! Let's go. Jo. To je jeden smite. Nice. Mám koupit na jeden chat? Neironicky. Já to stylu, neboj se, na 100%, neboj se. Já zabavím za chvilku. Pojď, můžu jít smite, hoď jajs. Ty, to dostalo nesetlo! Vy jste blitky. Nemá se růž. Pojď, jsem běžel, já to smite tu. Běž je odehrá, běž, já mám smite. Mám to! Je to taky. Lacko. Ten zde nebacha, tam bude kolem, pozor! Hodíku, ty! Bože, to je debil, kole, to jsem nevěděl ještě. Ty vole, tak vy jste trolové, tak to je hrozný, ty vole. Tak vy jste debil, ty vole. Vy jste čuráci, ty vole. Sám tyka, fight for the living in the fle... Co to kurva je, do píči? To je ten, ta minihra. Počkat, proč enemy Lee je level 7 a já jsem level 4? Počkat. Prosím, co? Co máme dělat? Co máme dělat? Poraď mi kurva, co mám dělat? Budeme do vás takovým kruhu, že jo? To je Battle Royale. Let's go, jdeme. Co to zužuje? Já vás zde nevím pomoct. Pojďte sem. Díku. Na mě, tu letě. Já jsem na tu. No, já mám extra velký damage. Ten krab, musíme zabít toho kraba. Holy shit, co se to děje? Já ho kým dám, ale jo, let's go, je náš. Mám ho, let's go. Mám práce, chlapi. Pozor, kluk se zůže. Ten kruh. Do píče. Kde jsou? Pojďte. Nice! To je fight, ty vole. Nice! Pozor ten golem! Zabij ten golema! Pojďte do golema! Vyjdem to golema! Potřebuji help! Můžete mě někdo s tím stylat, ne? No tak ne. No tak už. Zabijte to golema, kurva, do píče! Že to je kdo fokusnou toho golema, tak je prosím, je dobrý den. Mám ho, let's go! Let's go, vyhráli jsme, nice! Máme vozíček. Nice. Nemyslím, jsme jak ripové, protože jsme vyhráli, jo, pojď na vozíček. Počkej, pojď, bereme jich farmu, pojď. Teďka tady ten golem. Spavne se ten golem za nějakou dobu, nebo ne? Halo. Okej. Srál bych na to teď. Pojď. Nebojíš, já nemám spell, ale.
Ne boj se nic, kurva. To bylo? Nevadí, já točím, no, netočím. Já mám žábu. Kamu, já mám extrémně velký damage, holy shit. No jasně. Já jsem on fire. Já jsem on fire! Wow! Co to znamená? Jakože hoříš. Mám malý kůlavny a tak? Ok, větší mana regen. Ok, nice. Máš větší damage, větší HP. Nice. Silnější, no. Čet, potřebuješ 6000 jenom. Tak to je pohoda. My vyhráme, my úplně drtíme jak malý šlapky, to co je. Fucking easy. Ale furt to můžu vyhrát, že? Kdo, oni? Nebo my? Ne. A protože na konci naše Nexusy půjdou na mid, jo? Pojď se ho děs, já musím skočit. Nice. A proč tady mám 4? No prdele, co to je? My farmíme svoj dělec, já s vámi u píče, jakoby trošičku nebůhák. Já bych nevím, co ne, kurva, já jsem píči. Takže hopla. Kračky, já bych myslel. Kámo, já jsem on fire. Dobre. Wow. Já bych zajímal to, Lysena, sleduj. Já jsem on fire, ty stračko. Wow. Dobrý smrk. To bylo všechno. Au. Jaký auto? Prý máme nějaký auto nebo co, kurva? Jedu. To je ten muziček, že jo? To je kriplkára. Jsi kokotuva. Ne. Nemáš šanci uniknout. Jsem rád, že mi stujete kily, vy kurvy jedny! Sračky! Co jsem se kliklo? Amo. Mám neskutečný autíčko tady. Kde jsem? WTF? Já jsem dostal nějaký odkopanec. Píče, pomoc! Soraka, healuj kurva, ty! Egril! To je rychlá píča. Zdrej, kurva, jsme v píči. Let's go! My tady to ty golemy. Já jsem on fire, jak hovado. Beru tu. Já nevím, kde to auto vůbec. Jo, tady je auto! Je auto, jo. Sam hlubil znova, že jo. Když se někdo dělá šoféra, tak hodí chci na tu retu, výborně. Já jsem šel jakoby... Šel na péro zrovna. Já jsem dominating, já dominuju. No. No, dominating! No. Už jenom 5000, tak to je v pohodě. Teda Krista mě odkopla. Já! Mám tu netu! Pomoc! Oh, ne. Kurá, rychle si nakoupit, to bude na kávce. Už jedu tady autíčkem. Skračko. Dudu? Jdu autíčkem tady, nazdar. Nikdy mě nezabije. Já se to on fire. Týma, let's go! Opatře, jdi do toho týma, tamhle co je. Jo, týmu. Je. No, musíš dát větší damage než enemy, že? Počkej, co to je? Aha. My jsme prohráli! Co? Ne, my jsme vyhráli! Oni dali surrender. Let's go! Oni dali surrender, to jsou sračky slabí! Hovna, nechodný, jo. Hovna! Kámo, já bych normálně vypl surrender ve fun modech, fakt. Já bych normálně vypl surrender, aby to nebylo možný dávat. Oni se prostě zdají ve modu, kde jde o to, aby si to prostě užil. To co je, kurva? Na se level 75. Let's go. 8-0. Clean as fuck. Díky za... Já mám 4 honor! Díky boys, díky. A díky samozřejmě, Káťo. Level 75, let's go, trula. OK. Kur, já jsi prdel. Decline. Teď nevidím, co jsem dostal do prdele. Káťo, jak si nějak máš vůbec? Jo, mám se dobře. Já jsem tvůj crash, nebo tak něco? Jo. Dobrý. Máš si dělat Lukáš, jo. Ale popravdě padělo by hodně týmu klukovi, kdyby třeba, nevím, by se třeba volil za koule? No, jako by jim se písal, že jo, ale já mám pocit, že jo, že vadilo. A co kdybych udělal? Tak jsem tomu klukovi. No, já se. Dobrý, už se zapínám. Ne, však je změna stráží, že jo? Tady jako máme ještě netrpělivý chlapce, který si taky chtějí zahrát, kurva. Třeba mě, že jo? Já všechny kiknu, že jo? Tak čau, ten paru. Těším se na kotkáčů. Tak se mějte. Miluji vás. Čau.
Ale počkat, jsi tady u mě. No, to jsem se chtěl zeptat zrovna, že jo. Takže. Kam jdeš, kurva? Mám zůstat? Ano, to je rozkaz. Okej. Okay. Takže. V Ústí mají nedostatek krve, tak zvedni svou prdel, abyš darovat krev ty párků. Vypadám jako člověk, který by měl darovávat krev. Kouří se na moji životosprávu, kurva. Žeru jenom pici a hamburgery a to je všechno. Podle moje krev je nějaká už úplně černá, vyschlá. Kurva. Takže chlapci, Honíku, najdi nějaký frérky v chatu, který pozveš. Já se koukám zrovna, ale bohužel jakoby ty máš asi 0 žen na streamu. Kamo, až 50% holek je ženy. To je mě jakoby na TikToku sleduje víc žen než tebe na Twitchi. Než píču. Třeba tady Káťa, vidíš, to je méně větší fanka. Přesně. Tady Anča 758. Samozřejmě, která holka s náma půjde rád, tak dostane skin zdarma, dámy a pánové, holy shit. Je tady nějaká holka, která by si chtěla zahrát. To není bejt, dámy a pánové. Sněhulka 14. Píše, právě mi napsal, dal Dan Bulgarian, že jakoby kdo přijde nějaká holka, že dostane zájezd do Itálie, zdarma. Dan Bulgarian, ty let's go. Bulgarian. Let's go, máme tady Vanessu. To co je? Jo, wait, people, jsem to skopíroval. Tak, výborně. Tady píše Master Ganos, já jsem holka Carl Johnson Idol. Já jsem holka Nick Carl Johnson. To se mi tebe nějak nezdá. Haló? Ženo? Haló, ale samozřejmě musíte napojšet, jinak jako... Pojďme. Haló? Slyšíme se, raz, dva, tři. Raz, dva, tři, test. Uros, kv? Neznámý volající. Kurva. Volá mi neznámý volající. Ano, prosím. Dodolu, díky, naschle. Výborně. Tak to je takzvaně plus burger. A já jsem si vlastně objednával smažený sýr s hranolkama a tatarkou. Extra tučnou. Tak. OK, halo, můžu promluvit kámo ty holky? Vaneso? No? Halo, zkoušel mikrofon. Čau, Vaneso. Čau. A co Uros, Kviksk? Sečno, nebojte se. Nie? O, to je Slovenka. Já tam musí promluvit. Aha, Katarina Z. OK, jo, aha, to je kluk. Takže takhle. Myši, jsem snad úplně debil, kurva. Ale bohužel... A já vidím tady v chatu nějakou Adélku Potrešitko, prosím tě, můžu tě poprosit o nick? Vidíme napiš na Instagram. Hodíku, musíš to manažerovat a bavit se s chatami. Hned se tady chat, jdu si projít to. Jednu sekundu a jsem zpátky. Kdyby tady někdo dělal briku, ale tak okamžitě diskrétně Jo, prostě. Zdravím stačně, prosím vás. Můžete promluvit? Já jsem Pablo Escobar. Jo, vy na mě mrdáte, jakoby. Tak to děkuju. Svině. Halo? Mě to nějak vypadlo zrovna. Slyšíme se, prosím vás, ženy? Mm-hmm. Dobrý den. Můžu se vás zeptat, já potřebuju vědět, mě máma jakoby říká, že nemám práci s cizíma lidma, bych potřeboval váš Instagram. Prosím. No, kde to vás ne?
tybe, mě to nějak vypadá, ale já se neslyším, tybe, prosím vás, se do jízdu, tybe. Kurva. No, bohužel, ale ty šlapky bude mít to. Slyším na vás, ale se vás všechny kiknu, ale... Kurva, posraný, ale... Skurvený, ale... Vrtky. Karolína, pozvi. Tomu nevěřím moc. Ale čet, já nevím, prostě mě žádná žena nechce a jsem troska tady. Bohužel tyto slečny, co jsou tady se mnou, jsou nad mojí úroveň, a já jsem totální hnědá, je mi líto. Co ty tady dělají, jakože tady nejsou, a přitom se mi tamhle smějou za rohem. Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Opatl. Nevím, co si o tom má myslet. Hrub se děje z toho, z toho. Viděl jsem i Dana tady na streamu, už a ten radši odešel, než aby celý se mnou byl. Totálně se mrdá. Bůže, ale... Kurva, já jsem v cálu, ale poslouchám tady nějaký drby, ale do píči. To je mi líto, všichni na mě mrdají tady, je mi líto. Kamo, ten týpek se mi dovážil to jít, tak je asi třikrát, že bejtnul. On první. No! Zapomněli jsme limonádu. Tak já vám pro ní dojedu. No nebo já mám rádně peníze. O, má se tady je, kurva. To co bylo, kálo? Do píči. Ale důležitý je, že se nikomu nestalo a že mám svoji limonádu. To jsou dvě hlavní věci, o kterých tady jde. Ty jsi nenašel žádnou holku, hondíku? Já jsem se tady snažil zapalit tak by tyhle ženy, ale bohužel, že jsou nad mojí úroveň. Co jen se s tomu nebaví, tam, ani? No, já jsem rozjetý hovno na silnici a oni jsou královny, bohužel. Tady mi napsal, počkej, napsal mi Gory 191, pozvi mě, já jsem žena Nick, jebu kurvy uvu, dík jsem žena, prosím rakovinu. To nechápu teda. No to bylo klasický, vole, joik. Takže zase k tomu se tady čet, mám tady svůj příklad. Dneska teda poslední cheat day, extra sladká limonáda. No nevím, že to říkáš každý den. A chlapci? Je to tak? Krásný smažený hermelín se hranolkama. Já si myslím, že to je ideální. Samozřejmě, vole, samozřejmě přijdeš ty, vole, největší legenda tady a začne mluvit, vole, svině, vole. Samozřejmě, vole, vidím to tady černý na bílém. Tak, no, jsem prostě... Lamaž dívčích srdcí, co si budem. Vanesko? Mhm. Chceš se mnou šukat? To nevím ještě. Živě, co to je? Já jakože nevím. Kolik tě je? 15. No tak, parádička! To oč tu běží, ty vole? Já se teďka stojím hranolky, jestli dovolíš. Tak, na počest majstera jsem si to osvojil jak kokot. Nevadí. Holy shit, musím tady trošku uklidit tu limonádu. Chlapci, ta limonáda je pěkně studená. Nabídněte si, je to italská limonáda. A malá se nám to dal zažený, já jsem čudák. Tak. Oh shit. Prosím čet. Tak, parádička. Kurva. No, Vanesku? No? Nepovídali jsme si náhodou už někdy? Jo, už dvakrát. Jak to skončilo? Lívnul jsi to. Tak se kurva snaž, aby se to nestalo i po třetí, ne do píči. Jo, dobře, jo, klidni se. Já se tady s ním nebudu srát, kurva. Jestli mi byste nemůj hermelín, tak toho neseš ty. Je ti to jasný? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Falošné zmije. Kotlíkové. 120 gramové balení.
Počkat, to je ta, co jí bylo 13 na 50 hodinovém streamu? Počkat. Jak to, že ti za rok přibyly dva roky? Ne. Hodíku, jde mi krále, jde mi korunku, prosím tě, já to nebudu se nějak pošachovat. O, podle mě mě kikneš a nevíš si nějakou šlapku. Tebe bych nikdy nekiknul, Hondíku, jsi pro mě jako můj syn. Jo, tak já už se... Aha. A tady toho, vole, Spongeboba, ale Square Crimes musím pozvat. Kurva, se tady cítím, jak mezi hurvínkama, kurva. Já už jsem si chtěl loučit, jo. Já už nějaký kověš, a pak jsem slyšel, jak si někoho kiknul, že už jsem tady... Byl v depresích pomalu. Takže já se tady jdu dát jednu hranolku, chat nabídět asi. Tady gradiozní. Káťo a Vanesko. Ano. Koukáte na stream teďka? Jo. Vy si tak na mě kouknete. Ano. Na toho uchvatného, krásného, malýho gentlemana. Co se vám na mě nejvíc líbí, holky? Co? No. Ano? Když se jako nevyjádříte, nebo? Ten spáč byl vzadu, nevypadá špatně, že jo? Tak začni ty, Káťo. Jakoby... No? No takže jo, hrozně sexy jsou na tobě ty dvě brady. Jaký dvě brady, vole, co to máš, vole? Ty jsi zase nějaký zpětla, ne, vole, koukáš, vole, nějakej, vole, píšička tebe, nevím co. Co, vole, ty krávo? To jsi toho svojí píšička, vole. Já ve týbě, kdybych říkala takovýhle věci, nebo já si ho daddyho, to jsou takové jípras, kurva, vole. No co, máš špatný sedomí? No to teda máš důvod, kurva, mít špatný sedomí. Ty paní do kuchyně mi udělá bramburák. Bramburák mi udělá, okamžitě. OK, jdu na to. Udborně. Když se ho si pečeš, tak kurva, vole. No nic, co ty, Vanesko? Těžko říct, že jo? Tak kurva, chcete vůbec se mnou někdo šukat, nebo ne? Mně se líbí popíček. Jo, vždyť nejde vidět ty krávo blbá, ty vole. Hele, uklidni se. Honíku, vysvětli mi to prostě dělat, já to nemám sílu. Jo. Honíku, uděl se to za mě, prosím, jsi můj syn, kurva. Můj nástupce. Já k ním nemůžu mluvit, chápeš? Bohužel, oni jsou na můj úroveň. Ale já ti rád řeknu, co se mi na tobě líbí. Mně se na tobě líbí, že si můžeš objednat smažáček hezky a limonádu asi za kilo, ty vole. To mě hodně přitahuje. Podle mě nemůžu zubnout, protože jediný, co holky na mě mají rádi, jsou mé špeky. A jakoby si koupím jednu Pepsi Max za 30 korun a zrujuje mě to většinou. Ty vole, Maxi, Pepsi. Tak. Pozvi, o, Terko. Nebeš tu nik. Kurva. Počkej, většině... Tak já ji pozvu klidně, že jo. Pozvi. No. Ahoj, Teresko. Cože? Haló?
Ahoj, Terko, raz, dva, tři. Asi taky pod tvojí úroveň. Nevím, nejde mi. Určitě, nemáš tam push to talk třeba? Já se do tebe nechci dělat úplně blbou krávu, ale to je možný, že to máš třeba vypojení, bůh ví co. Mňam. Má nervy, tu bych dneska neprovokoval. Je to zajímavý, no. Mám dom, že dealer si šuká. Ahoj, Terko. Halo, už je ten mikrofon, halo. Hodíku, jo, pustí. Demi. Čau. Terko, čau. Čau, Terko. Co? To je zopakuj, dobře jsem tě, já jsem tě špatně slyšel asi. Ahoj, Andra. Cože? Proč jsi ho pozdravila líp než mě? Protože se mnou šuká, s tebou ne. Já jsem, že se mnou nešuká, Andro. Jo, pravda. Jo, buď ne. Rád, jsem rád, že to věříš takhle. Že to budeš také pozitivně. Jam, prvou chálka. Terko, prý máš voice changer. Jo, jo. Já jsem Milan, v pohodě. Hej, Terko, musím říct, co se to dneska mezi tebou a Ondrou stalo. Proč jste se takhle rozhádali, není to náhodou zbytečné? My jsme se nerozhádali. On tady píchá ostatní děvky. Ale nevím, hodně, nebo přece žádná šopka nikoho. Jo, jasně. Prostě každá píše. Mě denně píše, minus tři lidi, jakoby, bohužel. No jasně, ale... Já ti tady psal na Instagram a ty jsi mi nedal ani zobrazeno, bohužel. No, tak já to nemůžu. Jak může odepisovat, když tam šukají čtyři borci na voice chatu, kurva? Honíku. Bohužel. Terko, ty jsi hurvínek? Jo. Jakoby to je takový divný, když jakoby Terka je tak mladá, má prostě hlas němi, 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 a pak tady řekne no, Ondra tady píchá ty ostatní děvky, kurva. Co je kurva? Terko, musíš trošku být slušná, ne, ke svým hlasu, to vůbec nesedí. Ne, však mám hlas jak Milan. A je váš hurvínek jak Spable. Opravdu? To mě těší, v tom případě tě vítám v rodině, Tome. Terko, já jsem psycholog. Tak jste nám si zasáčil, ale můžu vám pomoct. Co se ti nelíbí na Ondrovo chování? Já nevím. Ale víš, nestyď se, tohle sezení je zcela anonymní. Omlouvám se. To bylo na atmosféru. Ten si jde fakt dobrý. No, povídejte. Nikdy neuzná svoji chybu. Proto mám vždycky pravdu, že jo, Jakuby? Až tu chybu udělám, tak ji rád uznám. No, tak to neuznáš. Ondřej, je pravda to, co tady řekla vaše manželka? Co? No, že nedělám chyby? No, to je pravda, no. Ne, že děláte chyby, ale neuznáte je. Chci jeden příklad, kdy jsem dělal chybu. Já si to nepamatuju, Ondřej, už několikrát si i sám řekl, že si udělal chybu, akorát to nechtěl přiznat, protože... Jej, chci důkaz. Ondřej, jdi do píči. Chci důkaz. Já nevím. Já si to nepamatuju, prostě. Takže bohužel lžete. No jasně, Ondřej. Lžete. No samozřejmě. No, teď já řeknu, co se mi na tobě nelíbí. Jigo. Ty šukáš se svým bratrem. Jasný, no. Samozřejmě. Ty zase šukáš s Aneškou. No, bylo dva roky dozadu. Terko, musíme se dostat na základní kámen úrazu. Je pravda, že šukáš nebo kouříš svého bratra?
Ne, není. Ani jsme nelízala koule. Ne. Šuká tě třeba do nosu někdy? Ne. Do ucha? To jsem udělal já. Položil ti někdy koule do držky, abys si mu je vymila? Ne. Dobrá, dobrá, děkuji za odpovězení. Každopádně otázka. Ondřej, proč máš podezření, že tvá sestra šuká s jejím bratrem? No tak to je lehký, bydlí na Vysočině, že jo? No, výborný argument, skvaluji. Jasně. Ty vole, ten síreček, chlapci, tato tarka. Zkuste si povídat mezi sebou, 5 minut v klidu. Ano, o čem? Akera. Tak co, Terko, co jsi dneska dělala, prosím tě? Nic. Jdi šlapku. Určitě něco dělala, kurva. Mluv, Terko, co jsi dělala? Hrála jsem LOLka celý den, až hrála jsem, ale... Aha, ale otázka zní, s kým jsi hrála League of Legends? Byl to Ondra? Nebyl. No. Proč to nebyl Ondra? Měli byste dělat věci, které vás spojují společně. Ale hrál Fifu a no, ještě jsem mu psala, jestli nechce jít se mnou a on odpověděl, že A mám dojem, že ty jsi mi napsala, počuká to, já se to Čili ty jsi šukala s Mikem Everichem? Jasný. Napsala si, půjdeš flex, takže bylo zřejmé, že si nechtěla jít jenom se mnou hrát. Výborná, výborný poznatek, Hondíku, výborný poznatek, Ondřej. Čili vlastně ty jsi chtěla jeho péro, ale zároveň i víc pér, to je se bere také jako podvádění. Ne. Bylo mezi těma vícero pérama i péro tvého bratra? Ne, nebylo. Koníku? Tak šuká ještě s víc frajerama, jak jsem si myslel. Tak jsme doma. Doufám, že se nám pomohlo vyřešit tento rodinný problém. Základní kámoj urazuje v tom, že Tereza šuká jiný frajery a Ondřej šuká Anešku. Přesně tak. Terko, co si o tom myslíš, že Hondík reálně a potenciálně bych chtěl souložit s Aneškou? Cože? Že Hondík chce píchat Anešku. No a co já s tím, no? Tak co je, no? Ty si to upíče, jo? Ať já nevím, jako co s tím mám dělat. Ale bohužel nebude jí šukat, že Cože, nebude jí šukat, protože co? Že mu to zakazuju. To není pravda. Myslím, že Hondík chce porušit kdybych, ten zákaz. Kdybych popravdě, kdybych doopravdě jí chtěl opíchat, tak už se můjí jako by teď. Tak jí opícháš, no já vím, no. Tak se zkoušíš tady, Gáďusko. Já ti to nezakazuju. Já mu to zakazuju za 10 sekund, já ti to nezakazuju. Ne, říkám. No, jsi klasická bílá taška, Terezo, jsi klasická bílá taška. Jasně. Tady někdo píše, ať jdou do trojky, což já už jsem našeho nabízel, že třeba... No tak jo, tak řem. S Terezinou kamarádkou, bohužel toho Tereza. Nezvlasíme. Že ty jsi řekla, že jdeme? Ale nezvolím. Jo, ona myslela jako, že jste jmenuji vás hodíkem, jasný no. Pochopitelně, jakoby, jak by se jednalo moje péro, tak byla úplně tak jdeme, ale pak se šla, že nějaká jiná holka a byla ne. Čili vlastně jasně, problém, no. Problém spočívá v tom, že Tereza je hladová po mém péru. Tak skoro. Čau, jdeme, ale zbak. Prostě... Každý někdy papne do hovna. Aha. Terezo, nebudem si lhát, ale když jsme se viděli, tak si po mě docela lezla. Co? Já jo? Však ty si mě vášel objímat. A málem si mi strčil péro do vagíny. Co? Co to je za moje praleč tohle, kurva? Já jsem tam vydůstál, já jsem tam také byla vajbová. Jasně. Já jsem musel Terezu normálně zachraňovat od tebe. Ne, asi.
To je pravda, že bylo to takhle. Je pravda. Já tam takhle stál žurnáda, že jsem to dělal. Já jsem tam vajbol, a ona přišla, aby šál na péro, a to co je, kurva. Jasně. Hodíku, jak to bylo? No, prostě jsi tam chtěl vohnout, tak bylo lehce řečeno. Takže ty chráníš, takže ty si prostě dá přednost ženě před chábrem. Ok. To ne, já říkám pravdu prostě, že jo. Jak to bylo? Prostě jsi chtěl strčit svůj dvoumetrový úd do vagíny. A já jsem jí tam musel zachraňovat. Já no. Riskoval jsem svůj život, že mě zmlátíš, ale bohužel ona pak šla opíchat stejně jiný fréry. Ale se to ani nevyplatilo, ale... A nevím, třeba bratra si jí mohl. Jo. Jasně. Jako tenku nebudem se dát, ale dostanu mě jako by strčoval svůj vagínu. Cože? Jo. Co jsi říkal? Jo, tak děkuju. Že jsi tam na mě vystrkovala svoji vagínu. Ne. Jo, no děkuji, je to pravda? Ne. Možná taky vystrkovala na mě. Tak jsme šli samozřejmě z toho VIP srazu domů, kde jsme se šli koukat na film. Jak to skončilo, děkuji, jak to skončilo? Jo, jakože ten film, no já jsem moc ho neviděl. Ale jsem se moc nekoukal. Prý si myslel asi 20 sekund. Ne, jenom 15. No, výborně. Jsem se chtěl koukat, že jo, jak jsem tu fitnul tam rychle. Nam. Tak do papáno. Let's go chat, skončilo 4,5 hodinový intro. Tak. Tak co Turku, jak se máš? Dobře. Jo. Já tady se máš dobře. Co ti dneska zlepšilo náladu? No, ale... A co ti dneska zhoršilo? Ne. Já jsem tě nasral. Aha, čím jsem tě nasral? Cože? A čím jsem tě nasral? Já nevím. Jo, tady pícháš. Vždyť si to viděla sama, já jsem na ně tady jakoby mluvila, oni mi ani neodpověděli. Předtím. Bohužel prostě, že nejsou na můj úroveň, že jo, jakoby. Aha, trošku jo. No, já jsem prostě trošku, jo. A ty pak říkáš, že píchám nějak jakoby jiný ženy, když ty vole na mě, kdybych promluvil na ženu, že jí spadla peněženka, tak mi fusne do držky reči. Jasně. Že jak vole, jsi tam psal celou dobu s tou píčou na TikToku. Jo, když mi psala o tom, že jsi šla vysrat zrovna. No a co, odpovídal jsi? V mé přítomnosti. No tam to jsem, že... Ty jsi odepisala jiný ženě v terestské přítomnosti. Až teď ona píše do skupiny, kde je asi 10 frajerů. A posílá vždycky svoji kudu, jo? No. Vždycky já se otočím jenom, pro pětí sedu napít a ona už tam fotí své kozy, jo. A, takový. Co si budeme hodníku, ale myslím, že i moje kozy jsou větší jak terky. Ne, tak teďko Aniko, let's not gonna lie. Tenhle týden se trochu zvětšili, že jo, na týden zase. Pak byl zase, no. To znamená, že je těhotná? Jo. Jo. Jsi těhotná? Jo. Tak to chudá dítě, kurva, ty vole. Fotr Hondík, matka Tereza. Já scháním právě letenky do Mexika. Změna identity. Frank Gross. Budu nosit knírek a sombrero. Dej si jméno Frank Gross, prosím. To je krásné jméno. Tohle je tragédie maximálního rozsahu. A nádám, že jakoby Terezu na začátku našeho vztahu, tak Terezu chtěl píchat z chatu asi 20 lidí. A pak byli všichni úplně nasraní, že je se mnou. No takhle tam bylo to, jakoby jestli byla pana a ty si píchala, tak je stejně furt pana.
Protože tam máš jakoby nějaký určitý jakoby limit. Aby... No, asi 3 cm, no, on je docela těžký v dnešní době. Hele, ne každý to fitne, ani já jsem to nedokázal, popravdě. Nebudu hát, jsem si stavuje sešit paličku, kudu, ale bohužel ty holky jsou prostě takové vybavený dneska, že to je v píči. Jirka mi říkala, že Jirka prý, když šukal tu holku, tak prý, Jirkoš má větší prsty jak péro, tak prý šukala jakoby prstama, že jo, a dělal, že péro jakoby šuká. Prý, jakoby, prý, když byla to část zezadu, tak prostě tam strkala prsty a hodil si u toho péro. Jo, jak má ty prsty, že úplně obrovský, jak zlobr, tak to je prostě. A dýka si vzdá, že má třeba 20 cm. A vede se tam Jirka takhle, tak je to, lesku. Teda se, co si myslíš o tom, že před naším vztahem tě chtěl v každej v chatu asi? Ne, nikdo nechtěl, popravdě. Všichni jenom chtěli opíka, protože je prostě to malá blňatá holka, kterou kdybys vyšukal, tak s ní vyšukáš duši, to je všechno. Jeden z velkých zájemců byl tvůj velký fanoušek. Míša Boj? Ne. Kdo? Slowcube mám dojem. Slowcube je Terezu? No, hrozně moc, ale. Píču. Terezo, řekneš mi o tom nějaký info tady? Já nevím nic. Vždyť jsi to samé říkala, myslím tě. Ne, já to vím od někoho jinýho. Jo, takže to má zase z třetí ruky a ten, kdo to má z třetí ruky, to má taky z třetí ruky a ten má zase z třetí ruky. To jsou typický, ale tak jsme informace z prdele. Já myslím, že Terezo je kamarád, tak je i toho kamaráda kamarádka, kamarádky, fotra vlastně říkal, že Slowcube chtěl její kamarádku a vlastně ta kamarádka chtěla Terezu. No ano, že vlastně Slowcube chtěl šukat toho fotra. Výborně. Skutku vznešený gentleman. Mourison, jedna, dva, tři, díky za Prime Subika, díky šefe, Eclipse, díky za 5 měsíců Prime Subika, děkuji. Sobat, not gonna lie, díky za 2 měsíce Prime Subika, díky gentleman, děkuji. Další otázka u tohohle sezení rodinného. Kdy jste naposled spolu nějak šukali? Ok, tak nějakou chvilku to bude, jakož prostě, že jo, jí... Mám to říct na plnou hubu, teda, jo? Ne. Já řekni to na plnou hubu. Ne, Ondřej. Ondřej, ne, řekni to, co je. Ondřej, do píči. Polí vagína. To prostě nemůžu říct, teda, jo? Ty jsi mi fakt kentro. Jo, prostě si rozbral vagínu a ty se nemůže ani vychcát, že ne? To se mi taky stalo, kurva. Včera se tady ležel vedle frérky, říkám, hele, můžu ti do tebe strčit péro, a ona, ne, to bolí, já se ani nemůžu vyčurat. A já, to co je, běž domů. Jede ti autobus za 10 minut. Fak. Řekl jsem Jirkovi, že na benzínku je pro Božkov. No, Honíku, je to něco podobného? Jo. Ale mám dojem, že jakoby... Počkej, to... Tereza má breberky? Co? Breberky? Já nevím, to nevím, opravdu zapsal světu, já nevím, kdo. Ti tam hopse jakoby nějaký skřítci na vagíně, nebo? Já nevím. Ohník žárný teďka na ty týpky. Ne, co se děje, Hodíku? Tak má krámy, nebo má rozbornou vagínu, nebo co se děje? No prostě z vagíny teče krev, no já nevím, proč nechtěl bych to řekl. Prostě má krámy, no? A to je tak tajný. Já jsem myslela, vole. Co jsi myslela? Ej, už to nakousla! Řekni to! Dělám toho tlustýho sráče. To bylo mě. Co? Řekni to, Terezo, už to nakousla, tak svoje snad seš, vole, normální, loajální člověk, ne? Nebo seš krysa? A rozumím, řekni nic. No díku, o co jde? To já nevím, co chtěla říct. Já jsem myslel to, že jí z vagíny byla taková krev prostě. Takže teďka, že to je tak týden, co se nám spolu šukali. No. Co? Jaký to bylo naposled? Já nevím, jaký je to, když šukáš frérku? Já jsem tam tebe, kurva, já jsem tady psycholog. No já se tam tebe zase odpovídej. Drž hubu, kurva, neodpovídej otázku na otázku. Odpověz mi ty a pak se můžeš zeptat. Co, já nevím, prostě jako kdyby spíchal frérku. Já si nemám zkušenosti, popiš mi to.
No prostě strčí péno do vagíny. Tak já nevím, jako jste použili... Vyřízni si, vole, díru do matrace a strč tam péro. Mohu z osobní zkušenosti říct, že to není to stejné, takže... No já taky, popravdě. No. Víte, řekl jsem víc, než jsme měli. Každopádně problém je, jakou jste použili polohu? Já nevím. Jak nevíš, kurva, vole? Tak jak mám vědět, vole? Tak ale jest, víš, jak jsi šukal, ne, kurva? Ano, vlastně jsem tam ztratil své péro, vole, na Star Bazaar, vole, konec, vole. Třeba z boku, jo, nebo jako úplně nějak random. Co, já nevím. Prostě se, ty vole, já nevím. Ležel jsem hlavou u jejich noh, vole, ona ležela hlavou u mých noh, já jsem jí tam ztratil péro, tak nějak, vole, prostě. To by to bylo určitě, vole. Počkej, co? Co je to? Já dělám prdel, ty debile, vole. Jako, co ti já to mám říct? Ty vole, tady je čtyřkovej raid v Pokémonech. Na dokonce pětkovej. Hodíku, musím říct, jak to je, kurva. To já nevím, prostě jsi nějak píchal, nevím, vole, pamatej si, jak jsi píchal naposled ty. Jo? No, tak povídej. Popiš to. Sekundu po sekundě to popiš. No, první jsem jí začal škrtit, pak jsem jí fusnal cecky, pak jsem jí začal jeden prst do vagíny, pak druhý, pak jsem jí řekl, otoč se ty kurvo. Ona se otočila, šla na všechny čtyři, šla jsem na pejska, fusnal jsem jí na vagínu dvakrát, tvrdil jsem tam péro. Pak jí řekla, že jí bolí vagina, že musí na misionáře, tak jsem řekl, kurva, ale to mě nebaví, ale udělal jsem to, že jo. To nesle, vidíš, no, mám všechno, kurva. Tak, no to jsem řekl, že to máš říkat sekundu po sekundě, jak to bylo docela krátký. No však jsem to řekl doslova sekundu po sekundě. Paráda. Ano. Jsem, tak to nechybě, 6-sekundový opat. Ano. Hodíku, ty to budeš. Tak jsme je speedrun, si dal. Pardon. Já jsem, kurva, alergie. Já jsem myslel, že tady v Praze zkouší sirény. To je to bude speedrun any procento, že jo? Je tady slowcube v chatu a píše, co se to tady děje. Honěj, ne, na tobě, ty jsi to tady řekl, ne já. Co? Já hraju Pokémony. Drž pí, Honíku, jde, že nevíš, kurva. Poprvé, zabijím rakeťáky tady. Tak to řekni, ne, Honíku, ty sračko. To. No, tady slow no, že jsem slyšel, že jsem slyšel, že Sloukup chtěl prostě píchat vole Terezu. Co tě to mám říct? Prostě tam chtěl vole srdčit péro, co jako? Pane psal, já že chtěl... dvojtečka red, Ondra, Klap a pak Omega Lulu. No, jakoby, že jo, co je na tom špatný, že si chce zašukat. Já to prostě nechápu. Prostě chtěl zapíchat, co jako? Ty jsi tady říkal, že to je... No, nevím, proč. Asi za to, že jde do vězení, jo, nebo já nevím. Chat IG Terky. Terko, řekni IG. Ahoj, klidně. No? Já to na to takový napíču. To pošlu jak link, ale mám. Co to bylo nechtresu? Hej, ho, děkuji, mě by vadilo, kdyby tady moje frajerka poslala jako do chatu link. Víš, kolik tady v chatu je úchylných nadržených prasat skudených? No. To je neskutečný. Je chat, já vás vidím. Tak stejně šuká jiný frajery. Mám dostala banu na týdne. Jak máš kod na pokeše, nevím, nějaký zajímavý asi. Hej, dám ban. Nemáš za čtyřko. Můžeš za to giftnout suba třeba. Jo. Giftneš prosím? Ne. Cože? Máš krásný smíšek, smíšek. Vrátej ten barn, modi. Neslyšíš, kurá? To nemá mít takový voice activation. Wow, další prime sub, kurva. Těší, v tom případě tě vítám v rodině. Teda se musí zrát soukromý účet, ať ti dají follow teď, že? A jo. To co je za strategii? I'm Diamond, díky za prime subíka, díky, díky. To dělají ty oho, že? Vždycky mají soukromý účet, ale šatky. Tak, je to... No, Terko, díle píše, Terezo, ty šlapko, dojdeš ještě nebo ne? Honza, nedávej time out, v pohodě. Když je to dovolený, tak můžu. Aha.
No, jaká je odpověď na to, že dojde? Tam, že nevím. Počkej, jak už nevíš? Nevím prostě. No, kam bys šla? Já tu nechápu. Počkej, Honíku, ona jakoby řekla teďka nevím na to, jestli chci zašukat jiný bursa nebo ne. Ne. Aha. Neměla by mi náhodou jednou začala odpovědět, že ne? No, tak, no, stane se, bo... Tereso, já se omlouvám, ale ty seš fakt kurva. Dane, prosím tě, já jsem tady promluvil jako asi na tři ženy, ani jedna mi neodpověděla, já si nemůžu moc vybírat do hejzlu, tybe. Ne, Terko, já tě mám rád, opravdě. Já jdu takzvaně, jdu po Terce takzvaně jako slepice po flusu. Terko, máš je rád, opravdě? Já nevím, asi ty, cože? Co jsi řekla? Já jsem ti nerozuměl, máš je rád nebo ne? Asi jo. Asi jo? Ty nevíš, co cítíš? Vím. Cítíš mě teďka? Tak asi jo znamená buď jo nebo ne, ale... Fakt? Asi jo znamená, že buď jo nebo ne? Ty vado, díky bohu. To jsem myslel ještě dřív, než si vůbec odpověděl, kurva. Že to je buď jo nebo ne. Já jsem myslel, že asi jo nebo... Nevím. Já jsem neviděl, co to znamená. Já jsem z toho jedínek tady. Díky za vysvětlení, Terko. Jsem šťastný, že to teď vím. No a myslím, že je na čas, abyste tady zbylo něco na to. Mám dojem, že tady jakoby tohle lobby bylo moje ještě před chvilkou. Bohužel vidíš dva korunku? Ano, Honíku, ty to teda absolutně kurva nejseš. Ale do nic, Terezo, dej si role a jdeme hrát kurva. Jseš tady Káťo? Jo, jsem. Vanesko? Mhm. Půjdeš hrát Yumi, Vanesko? Ne. Terezo, budeš mi hrát Yumi? Jo. Takhle se to dělá, víš, ty je nulou. Já. Tak, moment. Če, někdo se nulou? Terezko, se musíš dát mě, Yumi. Bohužel Cezar promluvil, že ty byli to. Tak. Jaký jiný chat? Kurva. Jak spadlo, tyve, kurva, chlapej, tyve. Jsem nikoho nepozval, to co je? No, děkuju, bohužel. To spadlo zrovna, no, co se děje? A když teďka pleskám chat. Tady jak začali psát i hned ty niky, jak jsem někdo. Prostě chtěli hrát tady. Chat. No, tak. Kurr, jdeme na to. Jdeme na to, okej. Počkej, ale já potřebuju svoji Yumi, kurva. Terezo, nebudeš hrát Yumi. No? Káťo, budeš hrát Yumi. Ok? Ale já nemám Yumi. Kurva vole. Vaneso, máš Yumi? Nemá. Vaneso. Máš Yumi nebo ne? Halo? Ne. Co ti je kurva, protože taká bude nasrná? Ne. Kamo, počkej, máte všichni omlisou mikrofon, že se vám to začíná... Bude 20% věd a ukončí už 60%. Je prostě mluvíte takhle chápu, mluvíte kurva, to co je? Já tě tak taky slyším. No tak to seš asi, vole, v píči, a ty hurvínku, vole, nasadej, vole, Spable, vole, tady na ně mluví, vole, chápeš? Spable tam, vole, má mikrofon, vole, kelímek, kurva, na provázku, vole, tady na ně mluvit. Vajzu, vole. No hele, Spable, bohužel u vás se opustí, vaše mikrofony se jí zavíš prdel. Kurva, kam šla to? Co to bude se tohle? Že tady je nějaká, vole, Yumi Maina? Já jsem Yumi Maina. Nevím, že ty nebudeš hrát Yumi, já potřebuji svůj Yumi osobní. Teda se bude hrát Yumi, že jo? Nebude. Nebo tě zlikviduji. Mé srdce i meč patří demáci. Bojuji za demáci! Co je rozbité, může být spraveno. Ta veverka je mi nějaká povědomá. Jsem univerzální dárce. Taktické rozhodnutí, vyvolávači. Dane, děláš někdy, když máš splacený kovo, že si na ně šáhneš a čuchneš si k tomu? Jo? Občas to dělám, no. No tak se čurák.
Zdravím, dnes jsem trochu smutnej, tak jsem přišel tady, tak tady aspoň nějaký song na zlepšení nálady. Jdeme do. Ale to dnes každý jakoby, že ho šáhne někdy prostě pod ty koule a čuchne se k tomu. Ano, jdeme do 50 korun. Frajdi za 4 měsíce. Počkej, Jumi je ve free, takže ona byl hál, že ji nemá. Ej, Káčo, půjdeš přizávat Jumi? No tak dobře, ale já neumím Jumi. Já jsem slyšel, že teda zda Jumi zrovna. Jo, jo. Ale dej jí prostě Káčo, chápeš? Tak já jde. Ne, jde klidně. Ne, jdeš jí ty, Káčo, jdeš jí ty, Káčo. Dobře. OK. Tady Blitzel mi píše, že bych šla. Tady Blitz, to podle mě bude určitě holka, tady Blitz. Systém 32 se jmenuje. Mám tam, že Tereza má jakoby tady Blitz na ouška. Jo, to mám. Negr, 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 negr! Takový vtipeček na zachar. Loče, to mě hodně vtipne, chápete to. Bacha, dane, ty dostaneš bám, lol. A se dostanu bám, tvoje, to je tak, tak vtipný. Vente si chat, to, vente si prostě to člověka, je, jak takhle napsal ten, jak si pozvím, já mám pé. A tak tam řekl, jo, maminko, mámo, poslal jsem se, pojďme ukázat, moje, takhle, ty lidi u toho vypadají, chápeš? No! Pofilo, to kde je to sluchátko? Let's go! Aktivace! Tak sluchátka pičově, nazdar. Let's go! Oh shit. A kde jmenuji tady Karl Carlson, to je rozumný kluče. Takže. Prezo, kolik se dostala fovů, prosím tě? Zkoukni, ne. Já tam máš tam Karl Carlson invite. Tak pojď! Dealer, další jdeš ty. Musíš si podívat sterko, mě to zajímá, jestli se spoušuká nebo ne. A, tak jde dealer, víš, já líbu. Nebudu chce rád. Co? A jde klidně dealer. Já mu hodním místo. Jo? On nejde, to je píča, vole, tak celý bejtí škůra Zendo. To je do prdele, jo. Dobrý, vole, Káťo, jdeš Jumi, okej? Okay? Mhm. Honíku, běž na linku, ty sračko. Ale hovno jdu na linku. Tak já jdu na linku. Ale jdu i s Káťou. Káťo, dej si linku. Jdi do jungle, ty vole, tak vyste, ty. Kurva, tak vole! Dobrý, tak já jdu do jungle. Počkej, tak co vole, dobrý? Počkej, co vole, kurva? Já jdu na tu linku, kam se chodí, když jsi sám. Dobrý, vole. Já jdu do jungle, dej si, dobrý. Dej skaters, you know? Počkej, funguje to vůbec jungle, Yumi? Yeah. Funguje to? Jo. Asi? To je úplně v píči, ne? Kurva vole. Ne, já nevím, že já mám něco ty vole, asi s krkem. Asi mám něco s krkem, čet. Jo, ale ať si vezme jungle item, tak jo. Půjdu klidně bez té šlapky, už mě sere. Terko, proč jakoby ty říkáš, že šlapka? No, to mi říká vždycky. Tobě se to líbí? Všichni mi říkají, že jsem šlapka. Proč? Já nevím, asi jsem šlapka. Myslíš, že jsi šlapka? Ona kouří prachy za péra. Co je kouří prachy za péra? Ano. Já mám nápad. Já půjdu Fiddlesticka. Fiddlestick v tomto módě.
Ale jakoby já nemám Yomi, že jo? Však je ve free. Není. Aha, to jsou žebrty. Tam je, tak tam je Morgana a Lulu, on... A... No, tak já můžu Yomi, že jo? A byť tak mi nebude Carlson, nebude mi. A jdeš na linku, i catchingu. To nejde, já si nemůžu, to nejde, no. A jo? A jo, no, víš, to je čunčové. No, tak nic, jsme hlupáčci. No, tak jsme prostě píču sebe. No, tady se směte na linku, že jo? Já jdu, nejdu do jungle, já to mám píče, vole, kurva, vole. Stavíš na Manamu, ne? Na tomhle modě? Píš ne. Ne? Ale... Jak toho trvá zhruba hry na hra, tady na tomhle modu? Různě, viď. No tak když tam někdo surrende v 10. minutě, vole. Hej, Hondíku, proč máš vítr, jakoby? Cože? 8 minut, každý FF je, když prohrává. To není pravda. Cože? To jsou taky sračky, že dám surrender furt. Já jediný, co vím, tak že to nemůžeš hrát třeba hodinu. Protože poslední event, myslím, že čtvrtý vždycky, že se ti zvede Nexus a jde na midfight. Jako jestli jsou takový hovna, že dávají surrender, tak to jsou fakt sračky. Fakt jako sračky. No. Co jako, já bych to už hodně dal surrender v životě. V 18 minutě se zvednou Nexusy a jde se fightit, takže maximálně to může třeba trvat 19 minut. Maximálně. Ono nebo 20. Jako ono ty Nexusy mají třeba 30k HP, že jo? To je záleží, jak se fightí hodně. Tak já mám driva, že? Takže já tam dělám ču. A čau. Ono vůbec 10. Aha. Takže mám mít do jungle s tebou dané, nebo mám mít třeba s Hondíkem na linku? Hele... Na to jakoby seru, že jo? Jde se mnou, kuda. Tak jo. A ta Nikor je taky se mnou. Káčo, jo, Knoze. Knoze. Kde je Tereza? Čau, Drko, tebe. Letím. Dobrý. Čau, Kuško. Chceš týká moje šlapka? Jak ta šlapka? Tak to nevím, no. Máš dvě, že jo? Tady mám prostě dvě kury u sebe. Let's go. Ale je jedna z těch kurev je jakoby chlap. Cože? Že jedna z těch kurev je chlap. A jo, kurva! Mruš až teď? To nevadí. To nefajtit. Vy buďte na botu, já si budu brát jungle, protože budu brát tady tu miniony. A vlastně vyděláme takzvaný jakoby... Takzvaný double popping. No, děláte takzvaný jakoby totální píčovinu. Neboj se. Já to rychle farmím a pak půjdu zase zpátky. Hej, Niko, kurva. Káčo. Lásy, ty jsou moje, ok? Tak a jdem do jungle, pojďte kočičky. Tak správně. Drozo, neberte miniony, ty vole, nebo ty vole se neznám. Líbí to neřek, hodníku. Smajti tu ptáčka? Ty jsi hodná. Ne. Absolutně nepovídám tvoje chování k holkám. Chat, já se chovám hezky k holkám, kurva. Je to tak, Káťo? Mhm. Vidíš? Kam, když to potvrdili ta samotná holka, to musí být pravda, ne? A to je kníku. Tady je Redko, musíme to Redko. Už ho berou. Jde, počkat. Jde. Tak na Ečko. No, si tam. To co je? Můj tým, to co je? Můj tým? Haló? Jdeme jít to. Nějaký borce jménem Martin, co na tebe kouká se mnou, nechce jít hrát, mek řekni mu něco dík. Něco vám říct, jsem píči.
To je 4 kills. Pojď už se s tím otevřko. Počkej, paní dostane, počkejte si. Nechoďte tam. Já to s tím nebojte, já jsem mistr smajtu. Let's go! Čuráci! Oni jsou nejtovali, chápeš, 20 tisíc HP, kura nebo kolik. To jsou kurvě slabí. Co tady pro miliony? Co to lidi? Co to znamená? Musíte mi vysvětlat ty eventy, já to nechápu. Dostaneš peníze. To. Jo, já jdu. Co je to CG? Nemohl jsem se soustředit na slova toho chlapce. Teda toho starce. Tak jdeme, nebude mi ne všichni, nebo jak to bude? To se spawne random. Ten co to znamená? Já to nevidím kurva nikde. Je na botu, tyhle, jdu tam, tyhle. Jdu tam, ne. Tady pozor. Má ti moje kosyně, jo. Potřebuji pomoct. Hej, další des... Jaha. Já mám týma tady. Jaha. Jo, vy jakoby čeho fightíte, když je týmo, jo, vy jste cancer. Můžete se zeptat, jakoby proč děláte úplnou píču? Můžu se zeptat, jestli jste fejtit dvojí čuráci debilní? Tady ten týmo, kurva. Máš si týmo. Hej, vy jste úplně jak hovnu, soráč. Dejte mu. To dostanete do toho lásit? Ne, hádám. Čo, hoď jajs? Let's go, hoňí to. Kurva, pojď sem, ty kurva, šlapko. Co to je za pas? Co to je za spell? Ano. Co je to čepa? Tady, no. Morgana, a? Ty vole, aha. Ty vole, nevorku to je, vole. Třetí kill. Dej mi triple. Pojď to, týma. Je náš, kurva, chlapi. Už se to stává goli, když to není útočí. No třeba u manu tady. Zajímavá technologie. To dostaneš podle toho, kolik mu bereš, jo? No, tak průsně. Ale já ho nevyžerou. Ale mám ho, hej. Máme kanon, teď to tady jde, ne? Prosím. Jako furfu. Já potřebuju, vole, kurá, pomoc, vole, do hajzlu, vole. A jak se vrávají, že můj tým, vole, si oni perou, vole, kurva, vole, hodík, vole, zamrdaný, vole, do hajzlu, kurva, vole. Já mám jako vyšel 0 many, jestli tě nedochází, vole. Ty sráč gorou, vole, do prdele. Ty taky byli, vole, trošku. Vole, kurva, do hajzlu, vole. Chci svoji juminku, kurva, stando, tak. Tady jsem. Nice, mám jungle item, let's go. Ven. To je prané, to je prané, dáš mu... Rychle, pusinko, dobrý. Wow, damage? Wow, 450. To je dost slušný, chlapi. Pokrabá se nevyfetím, mám moc zápal. Tady jdeme na golemy, ok, let's go. Ten někdo byl před golem. Bereme jeden celý, bude tělo tvé. Bereme roha, Terko. Jdu tam, kurva. Jdeme in. Tak, jsem vybrat, že jsme šli jakoby in. Tak co se to děje, kurva, za fight? Jsme divně, to měl byste cancer všichni. Exau za tři. No, tady, to se dá. Let's go, bro! Už jenom potřebuju easy. Tři... Ja. Máš farmu, ne? Jdu. Jo, vlastně jo, moje umě je klů, kurva. Já ti furt říkám, pojď ke mě koťátko do hajzlu, tyhle, kurva. Já jste nevršku, ale... Jsou tady normální itemy, nebo jenom ty speciální? Jo, normální. Však máš all items. A jo. Ty, jsem on fire! Let's go! Ohnivý. On fire. Teď jsem povýšen. Proč jsou ve třech na botu tady? Když jim pušujete mid. No, dobrý honděs. Ten platy! Ne, platy nedostal nikdo! Ajajajajaj!
Aha, ty pátry dávají úplně hovno goly, to co je? To co, jak do mě jdou? To jsou kurvy! Jsou v pěti na vidu, vole! Fucking team! Takže jsem na botu. Ty vole, to je play! Jo, jste nic neudělali. Jde tam Morgana. Okay. Vy jste jako nic neudělali, vole. To je za náma. To je vtip, vole. Já jsem tam stanul jakoby i tři lidi jsem stanul. No, Niku, ty jsi udělal velkou píču možná tak ty hajzle. Jo, co jsi udělal ty, prosím tě, vole, ty creepové. Back, prosím, nebo já jdu ještě back, já potřebuji nakoupit. Jak se slejzá, takhle. Bude urf, bude urf. Bude urf. Já mám nápad, dámy a pánové. Dámy a pánové. To bude fenomenální. Já totiž kupuji dvakrát BF-ko. Ano. Dobrý. Berem brohaterko. Takže budeme spolu do nete free range. Plus 80 opět damage. Musíte chodit se mnou, mě karma musí healovat, ok, na hodíka starté, hodík je fakt hovnu. A teďka jako bude urf, jo? No ano, tady v kruhu. A bude nehaně. Já myslím. Počkej, toho prohneme urf, to se píči úplně. Vůbec. A, to ne? Okay. Já si moje nápadně ultinu. Tak. To zkoušíme za sračka, vole. To je jo, mě fokusou dva, jestli vám to nevadí teda. Já jste nic neudělali, mě zabíjali dva zrovna, tak to nevadí teda. Tak za úst. Let's go, pentakill dané, penta! Pentakill! Nice! Já jsem to nechal, no. No, podrý, Nexus Blitz! Jdeme, další penta dané. No, tak... Počkej, to jsou prohráli už? Surrender. Oni to surrendnuli prostě. To jsou čuráci! Kamo, co to je za... Kamo, co to je za hovru, že tady nemůže na surrenderu prostě hry? To je úplně sračka, tady ten mod. To co je, kámo? Tohle je absolutní sračka, ten mod, jenom kvůli tomu, že tam je dispozici surrender. Tam prostě týpci prodávají a hnedka je malý sračky. Hej, musíme na surrender. To co je, kámo? Baby, skurený, vyjebaný hovna. Mají report všichni enemy. Je, dostal jsem dva honory, ale zvou dva. Aha, já dostal jeden honor, protože se zapen tu jedna je pět, co je kurva. Nebo ode mě, let's go. To jsou takový sračky, kámo, ty lidi, co je? Je to možný čas, opravdě? Že to je jako normální, že tohle modu jsou lidi sračky, opravdě, jako. Ty prostě reportuješ za to, že dali surrender, jako. Jo, že to co je, kurva. Já doufám, že dostal permu. Doufám, že jsem si chtěl vyskynila tu pentu. Nestihl! Jo, já jsem asi skupila ten text. Kurva. Je, co zlé ty kokot. Nebo znova, jo? Ale zasranej. A jestli dá zase studenter, tak už v životě nezapnu tenhle mod, v životě. Zase tu umej. Jo, já jdu na linku teďka. Legit každý tak FFuje po 8 ne. minutách. No, ale ty jsi dal decline. Jestli jako legit každý dává surrender po tom, co prodává, tak to jsou největší slabý sračky. Co jsi neviděl? Největší slabý hovna. Fakt. Největší slabý hovna. Největší. A jestli to já to dělám pomalu, ale jistě, protože mě poblokují PayPal, jak mají giftnu 25 savů postupně. Něco jak ty, já nikdy nedávám surrender, nikdo. No děkuji, jak jsi prý na to přišel, že chce tu Káťu, teda že chce Terku šukat. A on říkal to Tereza. A Terezo, ty jsi na to přišla jak? Je s ní, jo? Jo. Co? Kamo, co to máte s mikrákama do píče, mě jenom je na hovna, kurva. Já chat, nikdy nedávám surrender na tohle modu. Nikdy nedávám surrender, ok? No, jo, mi ban. Jsme v píči, jak mrak. Aha. Sniper. Co to je? Pajka. Já mám napadá do Fjordu. O, ano, dámy a pánové. No, ale nemáš šumy, jo? Oni ji zabanovali. To se píči. Tak já ti budu hrát Pajka. No tak to je parádní novinka. Viď. Co je tady dobrý čas na tohle modu? Na Fjordu mám být v pohodě asi. A budu hrát Veigara prostě asi. Veigara?
Víš, že je jungle? Pádu hra Vigera, nazdar. Víš, že je jungler? Já vím. A oni vzali Malzahara, oni vzali Malzahara na fanmo. Já píču. Tak to bude fakt zábavička, tra. Doufám, že to užijou tu hru, ale. A mě přijde, že ty lidi mají víc tryhardí fan mod než solo queue. Fakt, neironicky. Je to možný, kurva. Lísně silnej. No, to jsou Poláci. Co si to měl? Já nevím, že Tereza to někdy zjistila. Terezo, slouky má hrozně zajímá, kde jsi zjistila, že tě spí, že tě chce šukat. David mi to psal. David? Jaký David? On ví. Aha, prej víš. Já se načím dělat, co nebudu, ale zase jsem za krysu, kurva. Ok, jdeme na to. Ok, jdeme na to, let's go. Joda Fitík za 50 korun, Martin je běžný rád Minecraft. Ano. Jdeme na to, kurva, če si prdou, tak to nezvládnu asi. Starý prostě za itemy, jaký tady je item dobrý? O, tady je Shojin! Je to nějaký dobrý AP, to nebo? Tady je tady ta hůlka! Můj nejoblíbenější item ze hry. Můžeš si koupit ty boty, že chodíš skrz zdi? Co kurva? No, jak byl ten Pike event, když děláš ten Nexus Blitz, ty item, jak tam máš ty boty, jak můžeš chodit do zdi, jako Kainovo Ečko. Já tady to s Terkou. S tebou mám. Počkej, já můžu pak chodit do zdi, jo? No, s těma botama. Jako třeba odsad sem. No, prostě přijít skrze. Tak já jdu na tu. Ne, pojď se mnou. A taky tam jsou dva dole. Já nevím, jak se to hraje, tak já jdu dolů, ty vole, sorry vole, ženská vole, bláznivá vole, práva vole, nastaná vole. Počkej vole, potřebuji farmu kuda, jsi support do ISU. Oh, sorry, mami. Tak, skoro vole, close. Vole, kráva vole. On díku, uchyni si to svojí ženskou vole, to není normální vole, tady poslouchám každý jeden. Ježiši, to jsou vole, hovna. Já beru docela grandiozně. Ježíš, Sona je cancer! No to si dělá prdel, že ustal! Mě je na píču, mě je na pí... Aha, co tady dělá ta lidé? Co dělají? Že jsem si to jenom. To zabijeme, to musíme zájem zajebat. Pojď rychle pro Redko. Za 4 mám Ečko. Jo, aha, tady je Riko za jednu sekundu, no to mě poser, kurva. Má je to po tu Redku, kurva, ale. Tankovat asi, jakoby. Okay. A to moc nepotankuje. Jo, čeká to potankuje. Ne, tady do ní, na ty sračky slabý. Počkej to, jak jste se rychle dostali kurva, tady nějaký kanon nebo co? Jako na Urfu? Jo. A kde? Tady někde. Tady. Já potřebuji vole... Tady je semka. Teda... Máme ho tohle, neskočí. Hej. Pozor tohle šéfe. No jasně, že jo, díky. A máš to, furt, jsem chtěl. Může jít na bot, tady jsou taky kampy nějaký, no. Oh shit. Aha, chlape. Sam, píči. Tady se na to bejtím. Letím tam. Oni se bojí.
Ale to jsou hrušky zasraný, kurva. Kde jsou? O ne, začíná ta. To se DPSček, no. Šťáku. Nákup, rychle běž na nákup. Kde je ten kanon, kurva? Tady. Až tady. Já se to nevyznám, já to nechápu, kde je ten kanon. Tady to. No tak tě hodí semka, že jo. Vždycky. A jo. Ani. Nice. Teamwork tady. Nice. Ty vole. Tebe? Mami. No, píču. No, jo, ty vole. Pojďte, musíte do toho targetu, rychle. Tak nazdar. Aha, ona flashnula. No, tak díky. No. Pozor. Nice. Jdeme do panáka. Oni dostali studenty určitě, čemu oni už ani nehrajou. To co je za hovna, kámo, oni se prostě vzdávaj. A oni přijeli tebe, to jsou trosky totální. Dík ty ču... Prasečí hlava zasraná. Co měl furt? No měl to, že oni se ani nesnaží jakoby dát. Oni prostě podávají opět kill a už tady surrender, že už se ani nesnaží dát. Ty prostě nehrajou už ani. To je takový jakoby dost trapný, ona nebudu jakoby lát. A nám nevím žádnou prostě. Tak mi to Oniku. Teď já jsem ty goldy stejně dostal. A, víš, srdčko. Co jsme takhle dostali? Oh. Oh. Dostali jsme tohle. Tak je to hrdě týče. Tenhle mod by byl fakt dobrý chat. Tenhle mod by byl fakt dobrý, jenomže víte co je problém? Že oni od 4. minuty dali surrender. Oni od 4. minuty šli avk. To co? Reakturáci, no. To co je kurva? To si děláš prdel, ne? To si děláš prdel. No to jsou fakt pěkný stračky. Buď dělat za SV, nebo já nechci, já si to chci užít, kurva. Tak jestli to nikdo neužije, ani oni, nikdo. EU ne, samozřejmě názor je takový, že to je jenom na EU ne, samozřejmě. Děkuji, chlapče. Díky bohu, že nevím, se to neděje. Mám dojem, že na EU ne, že je to jediný server, kde se dá dát surrender, vlastně. Tvrdí se to, kurva, tvrdí se to. Ach jo, kámo, oni prostě nechtějí hrát, kurva. Mně je zlé si hlí, to co je, kurva, za gameplay. Nechci by takhle hráli všechny hry, všechny mody. O čem by to bylo, kurva. Jsem prostě moc dobrý, no, mám prostě 100% vědět v tom modu. Je tady easy hra, chápě, já hraju to jebky, teď tady chodí surrender. O ne, prvá, dva kily, musíme jít AFK, prvně přes hračky. Vím to jedna mec dřív, než to oni dají surrender. Mám hovorit za jedna Nexus. Ne, teď už dají surrender, no, teď už můžu, myslím. Co to? Já mám se prostě lifestyle, sleduj. Jako já se nevím, že nehrál, jo. Kdybych hrál proti takovým hráčům, jako jsem já, tak bych taky asi nehrál. Jako, tady v té hře se snad nemůže stát, že to, že vole, vstanou ty Nexusy, protože prostě jsou tu gejové, vole, dávej surrender, vole. Jako mi ještě, já už jsem tady mral do Nexusu. Co oni jsou prostě, a ježiši, mára, to jsou fakt hovna. Jako jestli to baví asi to... Čum co dělaj kámo, funny mod by the way, funny mod. Na můj bože. U tu filtu kolik dostávám? Ty vole, tude ty mě hrozně chtějí tady. Líp komunity by the way. No tak jasně, teďko přijdou. Co nic. Moje, se vrátilo. Kill loot Veigar for his bounty. Okay.
No to je celkem nuda, když vás enemy peská jak čuráky, ale to je jejich chyba, že vás je peskáme jak čuráky. Všichni začínají se skórem 0-0-0. To není ničí jiný chyba, než jí, že prohrávají. To co je za argument? Že jsou up, protože dostávají. To je bylo hodně dobrý, by to takhle fungovalo solo queue i normálně. Ne, no, na Veigar. To Veigara mají bázi, že jo? To co je? To je, aby se snažili hrát, když... No, oni jsou student. Jsou budky. Dobrý hráč, píču. Koho by bavilo dostávat na prdel? Chat, co to je za argument, že jsou AFK? Protože dostávaj. To co je za argument do píči? No prostě, protože dostáváš, tak ten druhý tým si nemůže užít tu hru, bohužel, pokud prohráváš. Ten záležitě to bereš, jo? To je pravda, ale jenomže... Čiže to není tak, jakoby, že by ty enemy začaly s 50 000 goldama navíc a je to nefér. To je tak, že všichni začínají s 0-0-0 se stejnýma goldama a to, jak to dopadne, je na každém jednotlivci z nich. Tady napsal, jakoby, že teď je to waste času, to je jakoby, co místo toho budou dělat, budou hrát další hru, jo, kde dají další surrender, jakoby, jakže bylo. Hlavně tady v tom modu je úplně jedno, jestli jsi 0-5 nebo 0-20, protože vyhrát můžeš na ten konec. Na tu poslední píčovinu. To je týpe mi tady napsal, co chce za skill už. Kurva. No ale asi tě to píčo nebaví, když nemůžeš vyhrát. Kamu, co tady dostává za argumenty, chat? Vynoma je bráníte ty týpky, že chodí AFK. To co je, kurva? Kamu, já jsem nové myslel, že... Pane bože. What the fuck, co to kamo je? Skoro komunitou, kurva. Já jsem se otečil, že opět je zlé, kurva. No, pokud v rankedu prohráváš, tak můžeš jít AFK vlastně. Ano. Mazar. No a to jo. V třetí minutě já surrender ve čtvrtý. Takže vlastně, jakmile ty půjdeš invade a oni ti zabijou jedno, tak vlastně můžeš jít AFK a nebudeš dostat žádný trest, protože už si prohráváš. Takže si to nebudeš užít. No. Protože ten game není o tom, aby si vyhrál, aby prostě... Chápeš. Hem, že jo, když tuhle hru prostě hrajou Fortniteáci, tak je jasný, že je nebají prodávat, že prostě to nedokážou akceptovat, jim nejde to. Tak kdyby v Urfu všichni šli na top, vole, prohráli to. Oni normálně prostě, píšou, že já jsem ubrečený. Že nejsou ubrečený ty, co chodí a potom, co prodávají o dva kily, ale že já jsem ubrečený, že si na ně stěžuju. Je to tak, bohužel. Tak to mi je zlé, normálně. Dítě. Ale to dítě dožijo. Je Tebe normálně ta hra nebaví, když každý dává v 8. minutě surrender, takže pak ty ve frace komunikovaní, to je rozdíl. Jak si vůbec můžu dovolit říct, že je divný, když týpce o 3. minutě dají surrender a jdu AFK, to je to možný. Co se to vůbec dovolit? Jak to kurva, jak jsi vůbec mohl oznámit, že takovou novinku? Kurva. Co mám prýlouku, já nevím, já vůbec nevím, co je dobrý, já vůbec. Já jdu mi, takže... No parádička, tak já můžu třeba vzít. Protože v tomhle módu je 4. minuta, jak 20. v rankedu. To nevím, no. Takže vlastně v 8. minutě, ve kterém, v 7. minutě, ve kterém můžeš dát surrender, to je vlastně jakoby 40. minuta normální hry. A jo, to nedává smysl, chat. Aha, takže vlastně můžeš dát surrender až v 40. minutě, jakoby, bohužel. To je asi to, chat, teďka nás tady ho nikdo mě odargumentoval. Všechny. Jemný to. Hodně je minus 8 IQ. Ne? Oni kluci, jak to myslel? Oni to asi nepochopili. Co, no tak když čtvrtá minuta hry je jako 20 minut, takové 8 minut, ve který můžeš dát, je prostě 40 minut normální hry, takže ve 40. minutě bys mohl dát surrender v normální hře, prostě asi. To je jakoby trochu píčovina. Kdyby dal surrender až ve 40. minutě.
Já jsem kasadina, mi to jedno. A mně přijde, že v tom chatu je každý úplně jakoby debil trochu. Nejsou, jenom prostě... Jsou trošku zmatený, no, a souhlasí s tím, že prostě chodit AFK po dvou minutách je normální. Mám dojem, že to jsou takový ty hráči, který jakoby nedostanou jednou gang na linku a jdou AFK, že jo, všichni. Já nevím. Napíšou FF15 a vypínej to. Jdou hrát Minecraft. Tak bohužel Goper 1, 2, 3 tady písme, že jsme oba pepegy prostě totální. Ej, to je prostě jasné. My jsme tady teď vrátili. Počkej, tam je Čech, malá píča, ddpč. Opatet i hajzle kliatá, co nám to vysvětlí. A pekelníku si umbrečený, až to hezké není v lušu na tebe. Hnědko píčo grázlíku, plešatá svině, svinětá pleško, kdybys nebyl debil, tak bys byl dobrej. Ale ty si zmrt chudáci lidi, pořád břečíš, zde tvůj největší hejtr. Díky, 50 Kč, děkuju. Je to tak, ale poslal si je teďka dopodrobna. Omlouvám se ti, omlouvám se ti. Fakt se omlouvám, fakt se omlouvám. Fakt, jak se musím tady veřejně omluvit všem. Ale to nemá cenu, kámo, musíme dát surrender. Jako, bude to úplně, to je v píči, vyšli jsme 10 Kč později. Já bych to asi výmluv. Počkej, nahoře jsou, nahoře je jeden, že jo? Takže dole jsou dva. Jo. OK. Tak schválně, za jak dlouho se dá surrender? To je všichni prohrajeme, no kurva, já nevím, jestli tady je kasadní dobrý vůbec na tohle modu. Nevím. Takže Steam Sniper jeden, takzvaně. Je tady silný, jo? A jak budu teďka farmit chat do šestky? Ona šestka se dává docela dlouho, kurva. Na tohle módě. To se podle mě v píči. Musíme nějak vyfarmit. Pár líp než tím vejkrem, jak my. Za koho, za červená? Za to Aatroxe. Ono, ono. Vyperu. Hm, půjdu si nevědět, lidskou. No plus 12, že jo? Já to hitnu? Výborně. Ura, nemůžem nic zvolat do hajzlu. Ura! Už nás tu nedr, kurva, nemá to cenu už. Musíme pohoudu píče. Do hajzlu, ale kurva! Podle, kdybych to říkal, já byl enemy, tak bych šel už up, protože jsem prohrál o 1 miliona. Co je, kurva? Já relaxu, vidíš? Prostě relax, tak prodává, co jako kurva. On měl jsem své rendery remarkovat. On tam prostě kembě jak kresy. Tak, krása. Oh shit. Já si tady koupím kapku, ale kurva, jsem na to. Není tady Magi, tak to je hovno. Asi víš, že jsi chtěl hrát tady to, tady ten. Je tam jenom Dark Seal? Oh, ten tady je. Nice. Ta kapka je největší hovno i to, co jsem mohl koupit, na tohle modu nebudu hát. Musel bych to redko, oni tam možná nejsou. Jo. Co bude za mnou teďka? Já nic nevidím. Zatím nic. Počekáme. Dává se největší damage. OK. Ale to je fanem do linka, jenom, to by to ještě jedno, že jo? Terko.
Tak, parádička. Je to tady kurva u nás. Potřebuji pomoc, kurva. A kde jste kurva ušiju, jdu hajzlu, do prdele. No ani Petě jsou až. Jak je kurva jsou, jako tady je padáš do píči? Já se zás posedu, kurva. Běžím, ne, chlape. Aha, tady je Sion. Tak, jasný. Počkat. No tak, asi může dát surrender. To je asi no, jako dáme surrender, ne? No, tak můžem, tak jdem af. Asi nemám af, no kurva. No tak to... Proč stojí Ečko 158 many, píči? Nevím. To já už asi stojím v base, to už nemám cenu. Bohužel prohráli jsme první mod, konec. OK, let's go. Nevadí, stavím se jenom kanál. Možná. Tak. Aha, tak mají GA. Ura, vole. Nevadí? Potřebuji tohle. Ještě kousek. Opaté, ono je ve Fortnite turnaje a ty tu hraješ lolko, bože. Kurá. Asi bych měl jít na Fortnite, no kurva. Nejdeme do nich? Za 10 ult. Potřeba bych naše junglery kurva, naše junglery nic nedělají. Ale to bude trošku No pojďte, go! Je prostě má furt to geáčko, ten píču. Protože ho má asi... Bože mě, na hunot. Jehle, kurva. Ty bude, kombo tady. OK, let's go! Na jsem mohl, ty bude, nebojte se. Podle nich vypočtu, do nich dáváme jenom jedniček, že? Ale skoro! A solo, tady je Kajsa. Je mrtvá? Jako já nemám manu, veď. Kurva. To stojí 186 many Ečko. Jsem šťastný. Jako, kdo kurva seš? No, má se dobrý večer na rozloučení s Meissnerem. Odpočívají v pokoji, tak si mi řekl, že jsem nejhorší. Tak ale... Od té doby mám velmi deprese, poradíš mi, co mám dělat. Je to jak bombička? No tak surrender, ne asi. Já jsem myslel, že nejdá surrender, no. Já bych hrál dvojky, ale pohrám. Jdeme? Že mají gáčka, je to naše opaté, věř. No. Ty tak, ne. Let's go! Oh. Překaženo. Pojďme tady mohl s tím, já jsem někdo. Chápu, pojďte ho zajebat. Ale potřebuji pomoc. To není zase tak těžký. 26 many mě svý Ečko, dík. Sadí se prostě nevzdávat, sleduj. Jaký jsme prodávali, teď jsem tady vzal shutdown, teďka to comebackneme. Chtěl by to bys byl on fire. Jo. Jenom na nich, třeba jen tak. Jdu to. Aha. Let's go. Jo, to já jsem vzal asi 30 CC, bohužel. Hledal bys ještě backnout předtím, než to začne potom. OK. A co to je? To... Ale už začínám brát, let's go. Jdeš dost, no. Potřebuji pomoct, ale. Píčeno, damage. Nice! Pěkně rád. Já to nestíhám nakoupit. Nestíhám, ne? Ty tam můžu být, že ne? No, můžeš ještě rychle. Ale to se nestíháme úplně. A tady je Jisoo. No, to nestíhám. Už nestíháme, už nestíháme. Je Jisoo. Co chodí spolu, pojďte chodit spolu, pojďte chodit spolu. Vidíte pingy nebo ne? Tady. Jisoo vidět pingy.
Nice, that's where that. Máme ho, máme ho. Moc, pozor tady. Nice. Nice. O tom to je, vidíš, prohráli jsme o 10 kill a nejdu comeback. Let's go. No ty se, tak oni jsou, to jsou největší kurvy. Tady. Mám to. Nice. Nejlepší hráč. Jsem on fire, let's go. Máme Eldra. Nice! Tak zvá kurva hra. No, asi jdem ten Spender, ne teda? No asi. Jsem prohrál ten první, to už se nedá bohužel. Přistává není s tým Ečko. Teďka mám vlastně větší, menší kula na útru, že jo? Když jsem on fire. Jo, to byl triček takový. Tady? Edet. Lečíče. Nejsi pro tady. Ne. No, tak nic. No, pro mě. Jdeme, kurva! Já už jsem on fire, let's go. Hahaha, si mě dostávaj, kurva. Já nejsem on fire, ale. Jsme všichni na on fire. Životě dávajte surrender, kurva. Dáváme surrender, serem na to asi dneska. Asi tady bát se mnou. No je rád. Vidíte, češ, že se to dá comebacknout? To není vůbec o tom, že prodáváš, tak to nemá cenu hrát dál. Prodávali jsme o 10 kilů, kurva. Oni prodávali o 5 kilů a dali surrender. Já nemám manu, kurva. No běžím, ty bude. Já jsem tady. Tady je blue buff dané, kdyby jsi potřeboval. Oh shit! Ježiš, jo, to je vytále. Já docela beru, jako. Ty pičo, let's go! Já jsem připravený jak absolutní monstrum teďka. Kurva. Můžeme jít na toho Heralda nějakýho. Do téhle fáze jsme se ještě jakby nedostali, že jo, kdyby jsme mohli jít Heralda. Určitě tady je samozřejmě Surrender, že jo. Je další hra zatím. Kde je Blučko? Tady. Do. Tak. O, to zůstali ty, nice. Jo, jo. A když ho vezme sám někdo, tak tam bude takový ten buff, jako má Ivern. Zdravu, okay. To už se nespaň. Já mám rabonou parádička. Co tady XP nejvíc? No tohle ne XP vůbec, kurá, vole, co je za bait? No, to jako pojď na mid, ne? Co to je? Teďko musíme tlačit, prostě stůj tady u toho, aby to jelo v té taretě. Já tady udělal nenápadně útok se zadu. Jaké možnost. Ale fidin, já jsem tady kde. No, asi tak. O, nikdo netlačí ten busík, teda nevedí? Bot musíš, ne, ať to defneme. Já jdu. Už tam bude skoro, tak. No. Tady bysme to, že jo? Legendary! Co mám dělat s tím vozíkem? Nic, počkej až, no, vyhráli jsme. Teď máme zase vozík. Jo, ty do autíčka, let's go. Level 16. Pa, pa, da, pa, pa. Tak teď jim tady jeden surrender od jejich týmu. Tyba jedem, rychle. No čeho nechci jet. Já si to vystoupím do píči. No já nabourám. Počkej, počkat, nemůžu nabourat. Jdeme, kurva. Počkej, to co je? To co je, kámo? Tak jeden díkos. Slyšíme. Počkat, ještě J4 tady. Aha. Já jsem chtěl jít pro J4. To je idiot. Já jsem chtěl jít pro Jarvana. To je idiot, ty jsi naboural, kurva, do zdi. Tak no, nech tam mám zubu, vejš. Řidič. Oni šli up? Jo, asi jo. Ten taky jo. No. Pejda, pejda! Ten taky jo.
Dá ti všecko, aby se dohnal. Ale můžeme někdo pomoct? Pentakill! Nejlepší u mě, chápeš? Jsem nejlepší, hráš o tom modu na světě, kurva. Nemají šanci, chápeš? Já si surrender bych dal, no. Macha to střílí. Já to zvěbu, když se to zabije. Jsem nejlepší, hráš tohle modu na světě. Easy. Poprvé se to endli my, a nedali surrender. Oni nedali poprvé surrender. To bylo proto, že vyhrávali se začátku o 10 kill. Měli jsme rád asi surrender my, že z začátku to našlo vyhrát, jo. Jako každý hráč tady v cího modu. Če, proč tady vidím, že modi se hádají? Já jsem trošičku se soustředil na tu hru, protože to je hardcore, tohle se musíte soustředit a musíte zapnout mozek. No cap.